Hodům v Šardicích nepřímo předchází zpívání sborů. Letos netradičně, začátkem září. Sborů během večera vystoupilo hned 9. Ještě byli 4 týdně do hodu. Už mě byla zakázala i do hodu. Datum konání akce bylo letos kvůli pandemii posunut. Zpívání sboru se tak z původního června posunulo na začátek září, 4 týdny do hodů. Je to takový špatnější, protože už zase nemůžeme využít děcka ze školy, protože 2 měsíce měli prázdnin a nic nemám nacvičenýho a jsou první týden ve škole. Jestli je to malý dětská školka, anebo jestli jsou to aj starší Šardičánek, který to tady vhodně doplnili a taky se doplnilo víc lidí, protože ty babičky jich doprovodili a takže bylo víc aj účastníků. I bez dětí byla ale účast poměrně hojná. A to jak v hledišti, tak na jevišti. Zboru vystoupilo 9. Mužáci místní ze Stavěšic, Dolní Němčí, Sobulek, Bánova, Žarošic a Dubňan. Ženské sbory pak byly zastoupeny sborečkem z Dubňan a voničky ze Šardic. Janku, Janku, Janošičku, zaplať ty mě za voničku, až pojedeš orat, budu na tě volat před naším na chodníčku. Co nám řeknete o tom vašem sboru? Sbor má teda už 21 roku teďko, ale prakticky jsme tady jedni a ti sami. Když jsme začínali, tak nás bylo 13 a teďko už je nás 10 roků, jenom 8, 9 a tak. Repertoár se snažíme, tak jak jsem tady vzpomněl, toho Jaru Měchuru, je to, jak říkám, 95 let, ne, 24. září, ano, by měl 95 let. A ten složil opravdu z našeho regionu hodně písniček, tak já se snažím hodně i ty jeho písniček zařazovat, vždycky jednu, nemůžeme furt zpívat jenom jeho, nebo to, takže zpíváme od něho a vůbec tady to z Kyjovska, ale klidně zpíváme i z Hornácka, z Podluží, aby se to tak míchalo. To je zlé. A některý lidi nám vyčítají nebo říkají, vy zpíváte samo takový, nejsou veselí. Ale ta slovácká písnička je jenom některá veselá, to je jich pár, to je 5 písniček, které jsou veselý a ty se furt dokola zpívat nedají, takže hold, ta slovácká písnička je taková o životě. Vin di ven, potěšení, vin di ven, potěšení, na to naše smutné rozlučení, na to naše smutné rozlučení. Zboreček z Dubňan byl založený roku 2009. V roce 2019 jsme oslavili 10leté výročí. No a zboreček kromě folklorních věcí, kterými se představil dneska v této pořadu, zpívá i věci moderní, zpíváme často na svatbách, na vítání občanků, kde je potřeba, kde je možnost. Folklor byl to první, co jsme zpívali dlouhé roky a potom až postupně jsme se propracovali k tím moderním věcem až víceméně jako požadavek okolí, které chtělo nás vlastně i tady v této oblasti. My jsme strašně rádi na tady takové folklorní akci, hlavně po té době klidu, protože naposledy jsme zpívali na slovácký rok asi, takže ty 2 roky opravdu jsme měli pauzu, což nás hodně mrzelo, takže jsme moc rádi, že tady můžeme dneska být, to tady moc pěkné. Folklorem žijeme od malička, takže je to pro nás takové to gro, prostě takové to hlavní, jako ta moderné je fajn, ale tohle prostě tady se cítíme doma. Můžete mě třeba jako laikovi vysvětlit rozdíl, vlastně proč je to rozděleno na mužské a ženské sbory a jestli i jako ty skladby mají třeba jiná témata, nebo v čem je to jiné, proč je to tak rozdělené? Já si myslím, že to historicky dáno. Vždycky, když se dřív, jakože ještě z těch starých časů, scházeli, tak si vždycky scházeli chlapi někde ve sklepě nebo v hospodě, kde si zaspívali a ty ženy u toho draní peří zase si zaspívali spolu. A vlastně takhle to i historicky se prolnulo, že vlastně pokračujeme vlastně v jejich tradici. A o tradici to vlastně celé je. Moje zlaté.
to život, pro mě je to život, ten folklor. To je, jak říkám, poslechnu si aj modernu a vážnou hudbu a ten folklor je pro mě, to je pro mě život. Když by tady nic nebylo, tak já mám nabídky, chodím do Dubňa a zpívat s chlapama, protože někde jich málo, tak mě pozvu. Takže já furt někde pentluju a já jsem jako hrával i v Dechovce. Já s tím žiju furt a dokud to půjde a neumocním, tak a budu mít pár lidí tady, tak to, jak říkám, už jsem chtěl skončit s tím, byl jsem takový marod a toto, ale když se to překoná, tak se to člověkovi nedá a jede se dál. Veškeré změny kolem pandemie tak nijak významně zpívání sboru nepoznamenaly. Pořád se jedná o důležitou tradiční folklorní akci. Členové sboru rádi předvedou svůj a návštěvníci si je zase rádi vyslechnou.